Že jsem se to nedozvěděl od nich, oni mi nic neřekli. Najednou mi začal chodit maily. 1 mail, 10 mailů. A nakonec to byly desítky mailů během dnů a týdnů o tom, Starek, tady dívej se, máš svůj vlastní item v LoLku a tenhle hrdina si ho koupil, tenhle můj oficiální progamer a tak dále. Takže v skutku, já se totiž soustředím na komunitu, na lidi, kteří jsou okolo mě, kteří mě koukají. A to není moje zásluha, to není pravda. Je to zásluha nás všech lidí, kteří se do toho zapojili, všech lidí, kteří se zaregistrovali a jakožto komunita jsme změnili tu nejhranější. Musíte je otravovat, dokud to nevíde. No a mě by zajímalo, co si o tom teď myslí Riot, protože přeci jenom Sterak to musí být těžké vyslovit v angličtině a podobně. Já si myslím, že jim to úplně pokazil celý systém hraní vlastně. Já jsem jim trošku zničil hru, protože můj nick je dlouhý, je to Sterak Dary a chtějte po někom, kdo nemluví primárně česky, ať vysloví to tvrdé R. Už se ani nesnaží. Proto Riot říkal, tak takhle ne, panáčku, ten item si musí jmenovat jinak. A proto můj nick rozdělili na 2 části, Sterak, což je poměrně jednoduchá věc, a Gage. Nevím proč Gage, proč zástava, proč se to vůbec jmenuje česky. V každém případě jsou to drápky a je to fakt fajn item. Riot z toho teda definitivně radost nemá, to vám můžu slíbit, protože tenhle item má pár lidí na celém světě, třeba Total Whisky, o tom jste možná pravděpodobně slyšeli, a to je tak víceméně všechno, ještě pár dalších desítek lidí, ale jsem vážně unikát, takže není zač lidstvo. Dobrá tedy, teď asi ještě máme chviličku na nějaké dotazy. Přesně tak, takže Fly, já tě vyšlu do pódia, aby si hledal někoho. Spíš upřesníme, jaký typ dotazů by to měl být, to protože je dobrá zpráva. Nechceme jaksi dotazy, kdy bude další díl tohodle a tohodle. Spíš nějaké otázky opravdu, jestli jste se chtěli zeptat na nějaký průběh, nebo jak to je v pozadí, jak to celé probíhá, nějaké fakt třeba si intimní dotazy. Tak to na Flagana na mě prosím intimní dotazy ne. Já mám tady vybránou jednu otázku. Výtečně. Ahoj, já tě tady zdravím. Jsem rád, že jsi nás navštívil. Představil by se nám, prosím tě? Ahoj, já jsem Marek. Já jsem tady viděl, že ty, jakmile já jsem přišel, tak si mával, prosím, já mám dotaz. Projdi. Dobře, tak kdo se nechá ulovit? Je tady ještě nějaký zájemce o nějaký dotaz? Byl tu někdo? Musíš jít přímo k ním a nevybírej si. Ten týpek taky nemával rukama, já jsem mu prostě řekl, ať to udělá. Fakt, ale tak nebudeme je nutit, ne? Pokud nic nemají na srdci. Jak to, že nechci víš, jak se to dělá? Ukáž, tak můžeš ukázat lovení. Výborně, jdeme dál. Já hrozně rád lovím lidi, já to strašně nemám rád, když někdo takhle jde do pódia a vybírá si náhodné lidi a proto to přesně dělám. Takže já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Chci slyšet tvoje jméno, prosím. Nick používám Broderick. To je krásný nick. Takže, co se z nás tak strašně urputně chtěl zeptat, že jsi tady mával vlajkama a tak dále, co máš na srdci? A neboj se, sleduje těm pár tisíc lidí, v klidu, úplně v klidu. Úplně v klidu. Jednak se chci teda zeptat, jestli budeš mít vánoční stream jako minulý rok. A pokud jo, tak pro tebe mám něco. Stream pravděpodobně bude. Je to něco, co každý rok pořádám, jak jsem mluvil o té komunitě. Zkrátka mám rád, když se může komunita zapojit do mojí tvorby a je to něco, co se nenechám ujít. Bude i vánoční stream. Jaké otázky na tebe? Já mám otázku, jestli se tady nachází pan Marek Kacovský, protože na něj čeká dcera v restauraci na pravé terase. Tenhle ten pán mi občas i zaklepal na okno, že no je to úchyl trošku. Já se ti omlouvám. Já mám otázku na oba kluky. Slyšel jsem, že bude nějaký dobrý stream, když tady byl vánoční. A chtěl bych se zeptat, o co jde. Já jsem to myslel, že jde o Princip. Tam zde vidím Já začnu, je to událost, jde o Princip 3. Já jsem nevěděl, jestli o tom můžu mluvit, tak jsem to nenápadně tak zametl o koberec. A je to velká charitativní 36hodinová událost, která bude, jak asi tušíte, ve které jde o Princip. Tím bude tam plno youtuberů a dalších osobností. A kde bude? No to odpověď ty, kde bude. Bude všude, bude na internetech. Bude se udávat výsty datum, které ještě asi nemůžeme úplně sdělit, já přímo nevím, co můžeme říkat. Ale podstatné je, že pokud jste se chtěli udát něčeho takového, jako je rozdávání dárků a plnění toho vánočního ducha či ucha, tak klidně můžete, uvidíte sami. Jde o Princip 3, tak o něm ještě uslyšíte. Máš tam další lidi, kteří zvedají ruku, tentokrát mají vůli. Máme ještě čas? Máme ještě čas, ale pokud jako není přímo nějaký dotaz, tak můžeme mluvit. A co tady jsou ti 2 lidi, co mávají rukama nad sebou? Mají právě, tak to já se vám omlouvám, hoši. Už tu za vámi. Zdravíčko, jaký je tvůj dotaz? Já mám otázku na Sterak Daryho. Ano?
Co by přesně dělal, kdyby přišel domů a koukal se na svůj YouTube kanál a zjistil, že má třeba 3 miliony odběratelů? To je skvělý dotaz. No ale tak jako vzhledem k tomu, jaká je má tvorba, na jaké úrovni, tak já dneska přesně ve 14:03 něco takového čekám. Takže já pak natočím nějaké video. 3 miliony odběratelů, tak to možná až 13:04, ale zvládnu to. Spíš je lepší se tady by měl smazaný kanál, co bych To bych se potom obrátil dělal? na Ikara a zeptal bych se, co se děje. A máš další dotaz? Tady, výborně. Sorry. Zdravíčko šéfe, tak jak je tvůj dotaz? Jo, čau. Stero, kdy naposledy jsi hrál Rocket League? Když jsem naposledy hrál Rocket League, to bylo buď to s panem Detainem, anebo s panem Flygunem, kdy jsme se vsadili o to, kdo dá subscribe na Twitchi. A oba dva zápasy bych chtěl sdělit, ale velice skromně, že jsem vyhrál na plné čáře. Ano, no, byla to docela náhoda. Nebyla, byl to talent. Bylo tam trošku toho štěstíčka i, ale v Rocket League teď Talent. přidali mutátory, pokud nevíte, že si můžete upravit tu arénu i styl míče, gravitaci a podobně, což je skvělý přídavek a v prosinci taky tam bude moc hokejem, že místo míče tam bude puk a bude se jinak chovat to prostředí té arény. Tam vzadu je další dotaz a tady je taky, nezapomenu. Pojď na to. Takže já se chci zeptat Stéry, nebyl jste osobně? No nevím. Akorát Flyga nedostal ještě ani jednu otázku. Pokračujte, mně se to takhle líbí. Jak dlouho ti trvalo, než jsi zpamatoval, když na tebe vylítla ta zelená věc ve Falloutech? Falloutech, ještě dneska. Proč mám takovýhle děsivý roztřepený účes? Protože mi nedokážou vlasy na dole, jestli si ježila hrůza. To je poměrně osobní otázka, o tom nechci určitě mluvit. Měl jsem z toho hrůzy a noční můry ještě několik dní. Taky jsem to viděl. A teďka ne, že bych chtěl jako nějak se zvětšovat nebo zmenšovat, ale pokud byste chtěli se zeptat něco mého Ne, kolegy. další otázka pro Stéru je tady, vidím hned. Otázka pro Stéru. Otázka by byla právě opa. Chci se ještě zeptat, natočíš někdy něco ještě se Šmejdem? To je dobrý, to je dobrá otázka. Tam je problém v tom, že on už začal chodit do školy. Je to zaneprázdněný člověk, ale určitě, ale on se dostává do takového stádia, kdy už si pozývá holky domů a už jakoby nemá moc čas na svého bratra. Jakoby, no, si takhle bych to řekl, no, stejně jako Stéra. Já mám tady moc rád, když můžu přijít k lidem a začít se s nima bavit, takže maličkatý páne, co máš na srdci? Máš mi na Flygana. Bude ještě někdy Minecraft? To tak odpověz. To je taky další skvělá otázka. Vlastně Minecraft jsem naposledy točil v roce 2011. Už jsou tomu 4 roky. Já myslím, že přišel zase čas. No, samozřejmě, že ne. Promiň, ale Minecraft už asi nebude. Jedině můžeš nostalgicky se dívat na ty 4 roky už staré videa z Minecraftu. Nelituju toho, byly to dobré časy, ale už ne. Je třeba se posunout dál. Máme tady další otázku, přímo na Flygana. Flygane, budeš natáčet někdy? Tam, ty se to k jsme tomu tady špatně. stavíš jak se zdance. To jsem tady vážně připravený. To je v pořádku, nestyď se. Vidí mě hodně lidí. Ne, jenom já. Jsme tady sami. Já se fakt bojím, takže abych se chtěl zeptat, kdo je tvůj nejoblíbenější spoluhráč v Terrárii? Já mám jednoho spoluhráče v Terrárii a ten mi neustále ničí moje domečky a to nikdy není příjemná záležitost. Je to pan jen Bombtain. Něco takového. Takže jdeme na další otázku. Vzhledem k tomu, že jsme všechno stihli krásně. Máte nádherné otázky, já bych vás chtěl pochválit jako celek. Jste strašně šikovní. Jste strašně šikovní. Máme tady další otázku. Já mám 2. Dával tady na Stéru, protože jste se o něm teď dozvěděli, že má i ten Volko, ale je to velký odpůrce. Je to Pozor. velký odpůrce Lolka, je to dotaž, zasvěcený a Lolko nemá rád. A Herdin byl z toho na nervy, že takový ortodoxní hráč Lolka a říká takový šupák jako Stéra, nenávidí to, nadává plagáty, má překřížené, plakát plný šipek že a v pokoji a má tam věc. Je to bordel. Dámy a pánové, svět je nespravedlivý. Tak a druhá otázka, která bude doufejme odpověděna pravdivě. A ještě bych vás chtěl, no, když to řeknu takhle, táhnout do takového League of Legends souboje 1v1. Takže nás dva, já proti Flyovi. V Minecraftu říkáš? To by možná šlo. To bych možná zvládl. Přijímáme sázku Fly? Nebylo by to poprvé. Nebylo to vidět, ale rozhodně ne naposled. Takže máme tady další otázku od někoho, kdo evidentně utekl z vězení. Furované, pojďme.
Já mám otázku na Stéru. Ahoj. Těšíš se na nový díl Mountain Blade 2? Na nový díl Mountain Blade Bannerlord? Felice, Fly, co ty? Ne, zase se v tom... Takže Minecraft, jenom Minecraft. Já si chci zeptat, když všichni koukají na tvůj stream a čekají na večeři, baví tě provokovat je s tím, že jíš a vychvaleš rybu od přítelkyně? Ano, vždycky jak já mám jídlo a ostatní říkají, že mají hlad, tak já o to zvýším počet jídla, které sním, abych lidi zásadně naštval. Tak tady to vypadá celkem nadějně. Tě takhle baví chodit. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Máš nějakou otázku na nás? Taky si tady mávala na mě celou dobu. Pozdrav, to byl rozhodně nejhezčí ze všech zatím. Nevím, teď se to moc nehodí zrovna v této situaci, ale jakoby sám, jako kebab je pochutina. Mám to strašně rád, mám to i prostě na streamu jako emotikon. Sice se to v téhle situaci zrovna nehodí, ale celkově italská kuchyně samozřejmě, ale německý kebab je německý kebab hlavně. To mám takovou historku, ale jsou fakt velký v tom Německu. Já jsem si ho koupil v obchodáku, to jenom jdeš a před lidma ti to padá, ta omáčka, všechno a to zelíčko. Tady nedělají poctivý, jo. To není poctivý. Stero, co ty? Mám tady trošku záchvat smíchu. OK, máme tady další otázku. Stero, Ano. když jsi začínal s Dotou, vyznal jsi si ji? Ne. Asi jako se do dneška nevyznám Flyganovi. Pořád netuším, co na mě, jestli mě má nebo nemá rád. Ale v Dotě je těžké se vyznat. V každé hře je těžké se vyznat. Já mám 2 otázky. Pojď, dal jsi mi loket do nosu, ale já ti to odpouštím, pojďme. Za prvý, budete oba dva natáčet někdy GTA 5? Budeme? To je zajímavé, to je dobrá kooperace. Asi jo, děkujeme. Asi bychom mohli, no. Děkujeme za nápad. A ještě, dáte si proti sobě deathmatch? GTAčku? To souhlasím. Ale tak jako už zase mám porážet Flygana v nějakých hrách, je tohle možný. Spousta porážek. Můžeme. Vzhledem k tomu, že dneska akce se mi velice líbí, tak to uděláme globálně a uděláme nějaké video z GTA Online. Takže, dneska tady, kolik máme ještě času, Fly? Máme ještě čas? Jak bychom mohli zpromovat zítřejší naše video? Já vám tohle či nebo ještě by nás vyhodili. To je pravda, no. Ještě máme čas, já jsem původně nečekal, že otázky budou takhle svižné a rychlé. Takže tady máme otázku. A počkej, tady Ahoj. Ahoj, co máš za otázku, když tady takhle na mě mával? Žádnou otázku, každý má otázku v srdci, musíš jenom správně položit. Od kdy natáčíš? Od kdy natáčíš? 14.6.2011, to vím až podezřele přesně. Od kdy natáčíš ty, Flygane? První video bylo 1.1. přesně 2010, to jsem rok a půl točil jenom Metin videa ještě z privátních serverů, to byl můj první rok a půl a potom od července 2011 natáčím mluvené gameplaye. Je prostě dobrý ten Flygan. Tak jo, máme tady malého človíčka, který má další dotaz. Mám dotaz pro oba. Proč neukazujete na YouTube obličej? To je výborná otázka. Skvělá otázka. Výborná otázka, to je asi nejlepší otázka dne. Proč neukazujeme obličeje na vidět nějakého kreténa, který má ještě k tomu takové legrační vlasy, jako mám právě já. Chtěli vidět hru a to mi takhle víceméně zůstalo. Přesně tak, byla to doba, kdy fakt jste točili bez webky, byl jeden bloger, existoval v té době, no a když už si rok zvyknou, že tam prostě ten obličej není, oni použijou aspoň svojí. A myslím si, že to by byl skvělý gameplay, ale zpátky k těm flashovkám takhle na vzdálený počítače je jich strašně málo. Jak dobrý, to bychom se museli sejít a na jednom počítači opravdu zahrát tam ten bumper ball, jak jezdíte v tom autíčku s tím míčem. To jsou super hry, ale museli bychom se sejít a bohužel Sterak mi opustil, už není z Ostravy jako já, teď je Pražák a já za ní prostě jezdit nebudu. Nejsi z Ostravy. Už není z Ostravy. Takže já bych vám chtěl dneska moc poděkovat, pravděpodobně jste si všimli, že většina dotazů byla taková trošičku, jak bych to řekl, zrezivělá, protože já jsem bral lidi, kteří se nehlásili, já si prostě dělám rád legraci z lidí, že většinou odpovídali na otázky, respektive pokládali otázky lidi, kteří neměli nic připraveného, o to byla větší sranda. Počkat, tady za tebou ještě máme poslední dotaz? Tak ok, poslední dotaz na nás mávají, že jdem do fotbalu. No, ono byl takový dotaz. Aha. Z publika, on se bál říct, ten zlý pán asi, jestli máš rád poolparky. Jestli mám rád poolparky, jo? Tak o tomhle se dneska nebudeme bavit. Vy to pravděpodobně nechápete, ale chat na živém vysílání právě explodoval. To pochopíte jednoho dne, to je vážně nehezká storka. Takže my vám děkujeme, máme tady nějaký další program?
Děkujeme. Já vám poděkuju, kluci. Tohle byl Sterak a Flygun, doufám, že se vám to líbilo. Potlesk pro ně. Vypneme mikrofon a dnešní program doprovodný ještě nekončí.